Už asi víte to o slečně Kočanské. Co jako? Vy to nevíte? A co nevím? No tu novinu. A jakou? Vy jste tu novinu neslyšel? A jakou novinu? Nikdo vám to neřekl? Co mi měl říct? To o slečně Kočanské. Co o slečně Kočanské? To oni a jejím bývalém klukovi Timovi. Co oni a jejím bývalým klukovi Timovi? Nechápu, že to nevíte. Tak co mám vědět? Nikdo vám nic neřekl? Co mi měl říct? Je možné, že tu stojíte v blahe nevědomosti o slečně Kočanské a jejím bývalém chlapci Timovi? Co nevím o slečně Kočanský a jejím bývalým chlapci Timovi? To snad není pravda. To snad není pravda? Trápí mě, že nikdo neměl odvahu vám říct tu hroznou, příšernou, děsivou a přímo úděsně odpornou novinu. Já ani nejsem schopen slova. Krytone až dolů, to je tak 100 metrů, takže mi tu novinu vyklop. No, začala s Timem zase chodit. Dneska večer jdou do důstojnického klubu. Má vycházku pod podmínkou, že bude do 10 doma. To všechno kvůli těm sprchám, co? Dobře víte, jaký ten Tim je. Neskutečně hezký. Vyzařuje šarm, skvělý milenec. A vy jste jen vy. To je tak nefér. Musí vám být hrozně. No teď teda jo. Hergot. Nesete to velmi statečně. Obdivuji vás. Ale vůbec ne, jsem z toho hotovej. Ale já vím. To byl jen pokus o vtip.